Tady se tam chceš dívat. Ty už tak jako od malička se budeš dívat do kamery. Co? Jo, a dáš mi ho. Ne. Budeš čára na video, co? Tak se chceš koukat, tak se koukáme. Jo? Tak se budem koukat. Čauko, já vás vítám u tohle videa a tohle je deník miminka, druhý měsíc. Jak vidíte, Natálka už jako fakt porostla, je to neskutečný, jak ten čas letí, fakt hrozně, že je, Beruško moja. Už potřebuje všechno vidět, už jako to ne, že takové to moje malé miminko, které prostě leží, už jako musí mít rozhled. Takhle se kouká, jako protože nás tam vidí asi, nebo já nevím. Co? No takže k tomu měsíci, co se událo za ten druhý měsíc. Musím říct, že už jsme to zvládali mnohem lépe. Já ti dám teda toho dnuška, jo? Tak. Teď už jako je to úplně naprostá pohoda, deprese vůbec žádné nebyly. Od té doby, co jsem přestala kojit, tak se ani jedna netrápíme, takže jsme obě dvě šťastné. Byli jsme na kontrole vlastně v 6 nedělí, my jsme teda byli až v 7 týdnech. Natálka vážila v 7 týdnech 4030 gramů, takže přibrala zhruba nějakých 1300 houby, jo. Takže přibrala za 7 týdnů asi 1300 gramů, což se paní doktorce už líbilo, protože teďka už začíná hezky teda přibírat a měřila 54 cm. Kyčle měla naprosto v pořádku, takže jsme úplně zdravé. Akorát po narození teda měla zvýšené jaterní testy, takže teďka příští týden jdeme na odběr krve, aby se to jako znovu překontrolovalo, zda už je to teda v normálu. S těmi jaterními testy souvisím i já, která jsem byla teda na kontrole po 6 nedělí na gynekologii. Bohužel chtěla jsem brát zase hormonální antikoncepci, normálně prášky, ale vyšly mi špatné jaterní testy, takže mám smůlu a musím počkat teda 3 měsíce a v únoru jdu na překontrolování těch jater a snad už to teda bude v pořádku. Na gyndě mi teda moc nepotěšil, protože mi řekl, že mám tu vnitřní jizvu po císaři tenkou, takže pokud bude druhé těhotenství, tak se to musí sakra hlídat, takže snad to bude jako bez komplikací, uvidíme, zatím teda jako neplánujeme druhé dítě, nebo plánujeme ale třeba 2-3 roky, takže snad třeba se ta jizva ještě jako trošku zlepší, uvidíme. Musím říct, že už se teda pronese celkem. Že? Už se proneseš, princezna moja. Už teda se začíná usmívat, nebo už se usmívá vlastně další dobu, já jsem to dávala na Instagram, ale konečně se usmívá už tak, že jako vy se usmějete a ona se na vás usměje, aniž byste něco řekli. Taky už teda trénujeme zvedání hlavičky, to už trénujeme jako dlouho pasení koníku a musím říct, že je to lepší a lepší, ale hlavně tu hlavičku drží, když si vlastně dáte takhle na sebe. Tak já chci mít rozhled, já se tak natočím, tak ona prostě udrží vlastně. Občas teda jí padá, ale jako nic extra. Já jsem se hlavně dívala na to, co má vlastně dvouměsíční dítě umět, tak já vám to tady teda přečtu. Padl ti Dudin, já tě zastřelím. Ve 2 měsících by měla umět teda, že vy se usmějete a ona se na vás usměje bez toho, aniž byste jako mluvili. Takže to naštěstí zvládáme úplně bez problému. Potom by měla sledovat předmět, který držíte asi 15 centiáků nad hlavičkou, nad očima. Ale to ona teda nedělá, žádné hračky nezajímají. Jako když tam jste vy, tak to jo. Ale jakože když vezmu hračku a dám to k ní jako 15 centiáků, tak to jako moc jako nebere. Tak nevím, kde je chyba, kdo ví. Potom má teda reagovat na hlasitý zvuk, taháš mě za vlasy, Beruško. A to bolí. Fakt to bolí normálně. Takže, že se jako lekne, nebo když někdo zakřičí, musím říct, já když občas zakřičím na kocoura, když třeba někam leze nebo tak, tak malá fakt začne brečet, že se lekne úplně, takže to je úplně v pořádku, naštěstí teda sluch máme, že? A měla by umět teda
vydávat jiné zvuky než brečení, co ona teda jako vydává takový zajímavý zvuky. A včera už začala teda jako povídat, ale nevím, jestli to nebyla náhoda, protože to jako občas jako udělá nějaký zvuk, ale včera opravdu asi 5 minut vykládala, žvatlala, takže uvidíme, jako jestli to byla náhoda. Dneska jako ona celý den prospala, takže jsme neměli možnost a vidíte, jak ona je hrozně živá. Prostě to nebude jako miminko, které leží, to nebyla nikdy, protože ona hrozně cestuje. A když někam položíte, tak fakt musíte hlídat, protože ona se tak odráží těma nohama, že se posunuje prostě. Že? Ty musíš tak všechno vidět, všechno znát. Potom je teda jakože pravděpodobně, já vám když tak tu stránku, kde to beru, dám dolů do podpisku videa. Dále by mělo umět po položení na bříško zvednout hlavu na 45 stupňů, což ona zvedá a je už jako na 90, normálně se dívá a tak. Jako ne na dlouho, ale zvládá to úplně bez problému a nejvíc fakt jako drží hlavičku takhle. Že prostě se musí furt dívat, ale samozřejmě ujistíme, že jo. Potom na bříšku, že přetáčí hlavu ze strany na stranu, tak to snad ona dělala už i v tom prvním měsíci, podle mě teda. A je tam toho teda spousta a spousta, co by pravděpodobně už jako umí. Třeba sát ruce, to už to začala asi tak, já nevím, 5-6 dní zpátky, když si prostě narve celou ruku do pusy a začne tak totálně mlaskat, že já říkám, pane, že ty máš snad hlad, ale třeba je to jako, já nevím, 15 dnů potom, co jedla, takže prostě je to prej normální, protože ty děti mají v pusince největší cit vlastně, takže prostě si tam strčí celou ruku, no a potom zvrací a tak dokola, že? Jinak musím říct, že u nás je změna ta, že se jí začalo líbit v kočárku, díky bohu. Že se jí začalo líbit teda v kočárku, protože ze začátku se jí tam moc nelíbilo, nechtěla spinkat, plakala u toho. A i když jsme jí dali dodat, tak ho vyplivla. Takže teď konečně jí dáme do kočárku a na většinou do 5-10 minut jako usne, podřimuje, jako ona má. Hlavně u ní jako přes den je taková nevýhoda to, že spinká takové jako 5 minutovky, jak mi tomu říkáme, takové mikrospánky, kdy ona jako fakt usne na 5-10 minut, když ho třeba takhle držíte, ona vám usne a z ničeho nic se jako probere, lekne, jak kdyby, prostě vyvalí oči a nespí zase. A třeba za půl hodky znovu, tak 10 minut a tak, jakože fakt ona jedině spí v tom kočárku. Ale musím říct, že zase spí v noci, prospí fakt skoro celé noci, občas se stane, že se zbudí, já nevím, třeba kolem 3, ale zrovna dneska byla na hlídání u mojí mamky a mamka mě říkala, že usnula v 10 a zbudila se až o 7:30 ráno. Takže myslím, že tohle je jako asi největší rekord a zrovna jsem u toho jako nebyla. Takže kdo ví, co ta babička ti dala, že? No nabonzuj to. No nabonzuj to. No nabonzuj to, co? Jako tady tohle, tady tuhle polohu vůbec nemá ráda. Vidíte, jak se špónuje, začíná brečet. Protože prostě ona přece není malé miminko. Že? Musí mít rozhled, vidět. Tady máš mi už kubnutý vlas. Jinak to je asi takhle všechno, co je u nás nového. Musím říct, že naštěstí prdíky nás netrápí. Hodně cvičíme na bříško při každém přibalování, takže vždycky se vyprdí hezky. Jsme teda na té umělé výživě Hami, to jsem říkala v minulém videu, v tom vlogu. A musím říct, že jí to naprosto vyhovuje, takže já jsem ráda, je spokojená. Přibírá hezky, takže já myslím, že nemůže být nic lepšího prostě pro tu matku, když je dítě spokojené a zdravé. A paní doktor se to konečně líbí, že přibírá. Takže tohle bylo celé video. Já doufám, že se vám líbilo a mějte se co nejlíp. Ahoj! Dělej pápa, pápa. Já vám dám teda ještě sem záběry, které jsme natočili během tohohle měsíce a to bude úplně všechno. Tak ahoj! Na zdraví! Ještě? Ještě? No ty jsi šikovná. Ahoj. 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 Ty se tak krásně usmíváš. Jo.
Dneska jsi vyspala do růžova, že? Co ty, moje malá? Vyspinkala se dobře? Tak? Tak jo. Ale prosím tě. Děláš čvachty, čvachty? Ty máš hlad, že? Ale konečně se nám koupání líbí a neplačeme. A neplačeme, že?